V kategorii eCross 29 máme nové rámové platformy pro modely Empire a Enigma s integrovanou baterií. Pohodlná geometrie a navýšený zdvih vidlice zajišťují prostupnost lehkým terénem při zachování pohodlí, podobně jako je tomu v segmentu vozů SUV. Motor Shimano Steps 6100 je přímo určený pro tuto kategorii kol. Integrovaná baterie Shimano BT8035 o kapacitě 504 Wh. Celý systém se ovládá ergonomickým ovladačem 6010. Vzduchová vidlice RST Viv R s navýšeným zdvihem na 80 mm s taper sloupkem pro vyšší tuhost. 10-rychlostní měnič Deore a kazeta s rozsahem 1146. Komfortní gelové sedlo Sphere a ergonomické gripy pro větší pohodlí. Důležitým prvkem v této kategorii jsou širší pláště o rozměru 29x1,75 palce. Rám s vidlicí mají průchodnost pláště až do šíře 2 palců. Brzdy Tektro Gemini se 7-palcovými rotory. I pro tuto kategorii používáme širší platformové pedály. Rámy jsou nově vybaveny úchyty košíku na lahve na dolní rámové trubce. Bovdeny a kabeláž jsou plně integrovány do rámu. Model Empire doplňuje dámský model Enigma v podobné specifikaci. Dále jsou tu dostupnější modely Edict a Essence s motorem Shimano Steps 5000 a semi-integrovanou baterií řady 8010 o kapacitě 504 Wh. Podrobnější specifikace a další informace k jednotlivým modelům najdete na našich webových stránkách.